Ve Služovicích se slavnostně uváděla do života knižní podoba díla autorské a zároveň manželské dvojice Marželu Plačkových. Máme významný den, neboť dnes máme křest publikace knižní o Služovicích a Vrbce. Tato knižní publikace s příznačným názvem Služovice a Vrbka 1349 až 2016. Ojedinělá publikace mapuje historii samotné obce i její místní část Vrbka. Navíc je doplněna autentickými fotografiemi. Je to vlastně shrnutí historie o naší obci od první písemné zmínky až vlastně po současnost, což je rok 2016. V posledním lednovém dni se sešli hosté v místním kulturním domě, aby byli přítomní těmto slavnostním chvílím. V kulturním programu se představila trojice chlapců a trojice dívek, kteří prezentovali lidové nářečí tolik blízké občanům v sále. Kromě občanů přišli také zástupci okolních obcí i duchovní otec Bohumil. Mikrofonu se ujal starosta obce a představil přítomným cestu, kterou ušla kniha od prvotního nápadu až do dnešní tištěné podoby. Hlavní slovo měli ovšem samotní autoři knihy, kteří se mimo jiné svěřili plnému sálu se svou láskou nejen k obci, ale k celému Hlučínsku. Autory této knihy jsou manželé Plačkovi, pan doktor Plaček, paní doktorka Plačková, kteří kývli na naši prosbu, na naši žádost a byli ti, kteří své myšlenky, své myšlenkové pochody, své studium zainteresovali pro obec Služovice a vytvořili pro nás tak významnou publikaci, jako je zmiňovaná kniha. Občané poděkovali potleskem ve stoje autorům za jejich práci i k blížícímu se kulatému výročí narození doktora Plačka. Perlivým mokem a symbolickým skropením vstoupila kniha mezi nadšené čtenáře. Kniha má bezmála 600 stran, protože my tomu říkáme, že je to dvě knihy v jedné, neboť manželé Plačkovi se museli poprát i s faktem, že obec Vrbka a obec Služovice do roku 1979 žili samostatným životem, tudíž ten společný život, ten společný osud trávili po roce 1979. No a o toto bylo pro manželé Plačkovi těžší, že museli pátrat v archívech, v muzeích, mít i informace o jedné vesnici, tak i o druhé vesnici. Mě velmi těší, že opět tady vznikla další kniha, jako ten kamínek do té mozaiky, která mapuje nejen historii, ale i současnost tady této krásné obce, nebo těchto krásných dvou obcí, Služovice a Vrbky. A myslím si, a je to takové přání skryté, a věřím, že tomu tak bude, že i tato kniha se stane takovou v tom dobrém slova smyslu, jakýmsi dějepisem, hlavně pro ty mladé generace. Aby v ní našli poučení starých časů, aby se začetli do řádku, které psal pan doktor a paní doktorka Plačkovi, protože je to nesmírně krásná obsahla kniha. Myslím si, že spousta lidí tam najde poučení z doby minulé a myslím si, že se jí zamyslí na tou velice těžkou dobou, která tady u nás byla. Lidé tam určitě najdou své předky, své rodiče, prarodiče a proto ty knihy vznikají. A děkuji starostovi Petrovi Večerkovi, protože ten má obrovský podíl na tom, že tato kniha vlastně vyšla. Své požehnání připojil i duchovní a popřál knize, aby přinesla svým majitelům mnoho krásných chvil. Slova uznání si zasloužili i další zúčastnění, kteří se na vzniku knihy podíleli. Poděkování patří nejen manželům Plačkovým, ale samozřejmě i přípravnému výboru, zejména paní kronikářce paní Marcele Švestkové, paní magistře Katce Stoškové a panu Janu Chrobákovi, kteří se významnou měrou podíleli na aktivaci této knížky a uvedení knížky do života. Obrovský dík a já věřím, že knížka bude čtivá a přeji co nejvíc spokojených čtenářů a bujarý dlouhý život pro knihu, ať se předává z generace na generaci. Knížka je v prodeji u nás na obecním úřadě, ta cena je, dá se říct, symbolická, je za 499 korun. Ze Služovic, Radana Doležilová. Tady jde dvě knihy.